Zmenšením rad jedničky se přirozeně otevřela možnost, že by tenhle ten nůž mohly používat i ženy. To je tak akorát velikost pro aktivní ženu. Určitě jako průvodce při výletech, turistika, houbaření, cestování. Úplně kabelkovej nůž to taky ještě není, ačkoliv proč ne. Ta velikost si myslím, že je přesně právě pro ženskou ruku. Ale ani mě nevadí ten uchop zkrácený. No samozřejmě dorost pro 10letýho, 12letýho kluka. Perfektní první nůž.